Jacku, Val, dostal jsem instrukce od CIA. Zhodnotili situaci a potřebují, abyste zlikvidovali hlavní středisko. Myslím, že se musíme postarat o dvě věci. O základnu a o samotné hlavní středisko. Pokud to chceme zvládnout, musíme sehnat atomovku. Atomovku? Pomátla ses? Uklidni se. Má to velmi malou hlavici. Stačí to tak na zničení zařízení bez příliš velkých vedlejších účinků. Navíc, až to bouchne, budeme mimo dosah a proti větru. Ty animace a ten dubbing do sebe tak krásně nezapadají. Skvělé místo k zapůjčení nějakého odvozu. No zdar zpátky úplně Far Cry. Že bych konečně jednou na něco nebyl sám. A horší zbraň mít nemohla. Zatraceně. Samozřejmě, že jsem se netrefil. Wow. Ještě, že se ty zbraně připínají tak rychle. Jo, hele, všim jsem si, díky za tip. Pracuju na tom. Stejně umřeme. Máme společnost. Hele, nepovídej! Přímo před námi. Ale... Proč jsem nemohl být radši sám? To se zbude celou cestu jenom před námi máme společnost, jsou za náma, jsou někde, jsou vepředu, jsou vzadu. Ticho buď. Všechno nabitý? Ne. Ještě rychle kouknu sem. Hele, desert eagle. No tak Jacku, jo, ty nemáš staminu, proto nemůžeš vyskočit. Uni. Lékárnička, vypadá to, že co jdeme pryč, tak proč ne? Tak jdem. Jo, ona bude řídit. Skvělý. Já řídím, ty budeš střílet. Jdu na to. Takovýhle sekce ve hrách absolutně miluju. To ten raketomet je naváděný, nebo umím hodně dobře mířit, nebo mám hodně velký štěstí. Jacku, za tebou. Sejmi je. Je naváděný? Není. Tak mám hodně velký štěstí. Bylo to sice plejtvání rakety, ale co už, no. Já to nějak přežiju. Jo no, dva chlápci tě zablokujou. Spíš mě dejte lékárničku. Hoďte mě jiná auto nebo tak něco. Okay, protože proč je po cestě?
To nedává přece smysl. Jsme tady. Můžeš nám říct, kde je hlavní bezpečnostní terminál? Vydrž, posílám vám souřadnice. V pořádku, mám je. OK, musíme to udělat. Jacku, ty dostaneš tu zábavnou část. Proplížíš se do tábora a vyčistíš mi cestu. Až budu uvnitř, nabourám se do jejich bezpečnostní sítě. Pak budeme moct do hlavního střediska a sebereme atomovku. Noho, atomovky se nedotknu. Ani takové malinkaté. To nemusíš, siláku. Já mám výcvik. Stačí, když mě tam dostaneš. Jste samé překvapení, dámo. Proplížit se u mě znamená vystřílet všechno hned, co to uvidím. Za lékárničku bych se nezlobil. Takhle funguje moje plížení. A to mohlo dopadnout hodně špatně, kdyby třeba taky na mě vystřelil a nekoukal na mě jenom. Sakra, jsou dobří. Ne, nejsou! Žádný alarm nebude. Kurva drám. Jsem nechtěl. To je kravina. Neměli bychom jít ven a trochu se rozpítou nebo něco. Do pekel. Do pekel, no. Dovedu si představit, že přesně takhle by mluvil takovýhle voják. Ani se nehni. Sejmi je. Co kdyby se sejmula ty? Ne, nejsou. Jo, tohle vypadá moc hezky. Má to stejný zvuk jako ty přidělaný na těch autech. Skvělý zvuk je taky sbírání lékárničky, kterou právě teďka nemám. Co to bylo? Ta. Lékárničku máte? Ne, ale máte brnění. To taky poslouží. Hezký záchody. Uni. Lékárnička, nevidím nic. Pojď sem, něco jsem asi našel. Děkuju. OK, nabourávám se do systému. Hoď sebou, nevím jak dlouho tady bude klid. Skoro to mám, tak hotovo, teď pojď za mnou. A kde seš tady? Nejlepší pocit v téhle hře je mít OICVčko a do něj 340 nábojů. No, tak kam jdeme? Překvapení, Jacku. Máme bezpečnostní kód pro tyhle dveře. Sezame, otevři se. A budu si potřebovat kejchnout, tak jestli to opatrně, Jacku. Zapomenu vyeditovat, tak sorry. Ne, před tebou! Kurva, tahle ženská je blbá jako cihla, to je neskutečný. Jo, dobře, máš pravdu, byl jeden i za tebou. Pokračuj, Jacku! Kam? Je to. Pak zjistím, jak otevřít bránu. Musíme se dostat dovnitř a najít atomovku.
Ani mi to nepřipomínají. To není všechno. Musíš jít na jejich velitelství a sehnat odpalovací zařízení. Nezbývá moc času. Musíme se rozdělit a přestaň už remcat, jasné? Moc mě chybět nebudeš. Umístění odpalovacího zařízení. Hoď sebou, ztrácíme čas. Jo, házím sebou. Tady poberu hezky vesty, tak. Sakra, je to zamčené. Bez obav, od toho jsem tady. Už by to mělo být. Jsi v pořádku? Do hajzlu. Že jsem něco viděl. OK. Zatím žiju, tak to se počítá jako úspěch. Co to sakra bylo? Nic. Je to něco, co by mě zajímalo. Karta. A checkpoint. Teď mě už vždycky zajímá. Já to byl! Jsem tě slyšel. Jo, dobrý, zabil jsem ho. Co je to? Tam se jde nikam ven, já půjdu na záchody. Tam musí být něco zajímavého. To nejsou záchody. Nic. Přímo před námi. Přísahal bych, že jsem něco slyšel. Jo, a kde seš? Dobrá úmrtná pozice rukou. Slyšel jsi to? No, to světlo mě teda moc nepomáhá zrovna. Teď jsem nelez, teď nabijem. Co se tady stalo? Fajn. Já počkám, až přijdou sem, já přes to světlo nevidím nic. Možná kdybych šel úplně sem. No, to nepomáhá moc. A budu muset mířit více na hlavu. Začínají mít nějaký dobrý brnění. Někoho rozhodně slyším chodit. Že by to je nahoře? To vypadá jako něco, co bych měl sebrat. Mám to odpalovací zařízení. Pohni zadkem do bezpečnostní budovy a fofrem, už to skoro mám. A kde je bezpečnostní budova? Ještě, že mám ten radar! Jen si dej! To jsem nečekal. Teď jsem... Ještě nesmím zapomenout tady nabít raketomet. No je to granátomet nebo raketomet? Já nemám nejmenší pojetí, popravdě. Předpokládám, že podvěsní raketomet ještě nevedeme. No je to granátomet. A prostě jsem viděl chlapíka. Tak pojď, chlapíku. Chlapík utek. Pojď za mnou, Jacku. Kam jdeme? Uvidíš. Nechci si tady sebrat tu M4. Musíš chodit s tou debilní MP5. Je to nutný. No. Tak co? To mám mít první, nebo co se děje? Já klidně půjdu. OK, ty nepůjdeš. Nebo co se děje? Jsou tam chlapci, no?
seriózne pomohla. No, dobrý, fajn. Už jsem se bál, že se to zabukovalo a budu muset načítat znova checkpoint nebo tak něco. Vydrž, tento zámek je stále aktivní. OK, hotovo. To bylo rychlý teda. Základna, Jacku. Někde tady musí být atomovka. Jdi první. Santa sakra! Líbí se mně, že je dropovou teďka aspoň ty vesty. Nelíbí se mně, že se do mě trefujou. Pojďte sem, sakra, honem! Opatrně, Jacku! Ty je tam! Jo, kulomet měl taky. Mnou, sejmuť, co se tady jsem seděl, že to znělo nějak divně. Proč ten jejich kulomet zní jinak, než s ním střílím já? Protože vypadá, že to je ten stejný. Určitě to je ten stejný. Taky bych se nezlobil za... lékárničku. Teď bych se za ní fakt nezlobil, jsem skoro mrtvej. Ne. Lékárnička by fakticky nebyla. Prosím. A je do hajzlu. Tady měla být lékárnička. Tady je perfektní místo na lékárničku. No fakt mě ji nedaj. To nich není vůbec hezky. Co to bylo? Teď přijde moje smrt. Co se tady stalo? Užíš? Nevím, jak žiju. Nevím. Netuším. Proč tady není nikde lékárnička? Rozebraná G36 mě moc nepomůže. Mám tě! Nějak ještě žiju. Proč nikde nejsou lékárničky? Pojď sem, něco jsem asi našel. Proč nikde není ani jedna? Už ani nebliká živa, tak málo ho mám. Zdravotní stan. Co to je za hlu? Jestli tady nebyla lékárnička, tak už nevím. Fajn, super, hned se zase cítím jako člověk. A teď tady zase budeš jenom tak postávat, nebo co se děje? Co? No co koukáš? Tam nic není ale. Tam jsou bedny. Teď nic dělat nemůžu. Jsme někde zase nechali nezabitýho nepřítele, co? Tak co máš za problém? Tak načteme checkpoint, protože hra se prostě rozhodla, že ne. Checkpoint samozřejmě bude 7 km daleko. Zatraceně. Máme společnost. Máme, no. Pomoc.
slyšel. Potřebujeme pomoc, hned! Opatrně, Jacku! To sakra! Teď to šlo mnohem líp. Ne, nešlo. Málem nešlo. Kam jdeš, tam nic není, prosím tě, pojď. Prosím tě, jenom se tady zase někde nezasekni. No pojď dovnitř, pojď. Slyšel jsi to? Slyšíš něco? Máme! Co to sakra? Ještě jednou tam aspoň slyším. No pojď. Pojď sem, něco jsem asi našel. Tak tomu říkám servis, řídím. Jen si poslouch. Já tady furt něco slyším chodit, já jsem to věděl. Laboratoře hlídají Kriegerovi nejlepší chlapy. Samozřejmě, jak jinak. To zvládneme, Doyle, promluvíme si na místě. Ok, tak to bude prozatím všechno. Zase příště.